Takže já vás opět vítám u hraní hry Harry Potter a Relikvie smrti a nacházíme se teda, jak jsem říkal, u nás doma teda, no, nebo u mě, jak tomu chcete říkat, a máme najít kuchyni, která by, pokud by měla být dole po schodech. Tady posloucháme paní Blackovou, která nás velmi příjemně přivítala. A, to jsem přišel ke dveřím, tak tudy ne. Já si myslím, že kuchyně byla prostě jakoby ve spodním patře, takže se tam musí jít. Ano, tudy. Výborně. Tak, bordel je tu jak v tanku. Aha. Tak kde se tady vzali raraši? Jo, počkej, já mám jako přijít takhle k ním. Na to, abych si vzal házecí lektvar. A tím je porazil. Aha, rozumím. Jo, ještě tu mám Petrificus Totalus, teď nové kouzlo. Kdybych náhodou nevěděl, jak na ně. Cool, že si ho můžu prohlédnout takhle hezky. Takhle hezky zblízka. Použijeme zase... Ty vole, Ježíš, chudák, jak ho to úplně... To je úplně vtipné, jak mi prostě jakoby nic nedělají a já prostě se jenom chodím. To je hrozné. Pojď, já chci tohle. Jsem nečekal, že tady bude mě tolik problémů ve své vlastní kuchyni teda. Dobrý už, nebo ještě nějaký žije? Asi dobrý. Já se teda vezmu s dovolením ještě to... Oh! No dobře, pánové. Tak a teď se mě to snad podaří trošku se toho tady zbavit. Tak a ještě posledního. Vyšlo to. Jo, tady mi to dalo jako checkpoint, kdybych to náhodou nepřežil, dobře. Takže to tady mám prohledat, jo. Komplet nebo tady stačí kuchyni, nevím, jak je to myšleno. A hrozně se tady podívám. Tudy se asi nedostanu. Ne, tak zkusil jsem to. Kuchyňka je plícka, teda jako hezké. Před pár rokama jsem to tady se Siriusem zpravoval a nevím, kdo to udělal takový bordel teda. No, můžeme si jít mrknout rozhodně do horního patra. Pozdravit hodnou paní Blackovou, prohlédnout se tady lebečky. Hlavičky domácích skřídků. To je taková škoda, že tady aspoň nemůžete prohlédnout ty ostatní místnosti, tyjo. Zase můžete jenom tam, kde vás to pustí. Určitě tady budou další raraši. No jistě. To stačí jenom prostě stát. Proč to hned nejblíž mě to uspalo až teď? Tak no. Paní Blacková nám tady aspoň zpříjemňuje život tím, že aspoň někdo tady mluví. Hermiona s Ronem jsou evidentně potichu, vůbec se to nezajímá, že já tady si musím otravovat s těmahle rarachama. No dobře, tak tady jsem se podíval, to je určitě Regulusův pokoj, když vidím ten erb z Miozelský, co? No ne, tak mám jít pryč, dobře, já jsem si myslel, že tady teda mám najít jednu konkrétní věc. Aha, a tak jo. Those were the initials in the fake Horcrux. The one I found with Dumbledore. Regulus Arcturus Black. Sirius's brother. He must have taken the real Horcrux. Piece of Voldemort's soul. But how do we find it? Creature. I wouldn't trust that house elf as far as I could throw Hagrid. Creature used to live in the kitchen downstairs. I bet he's still there. Jo, tak se jdem podívat, jestli se krátura schovává ve svém oblíbeném místě, tedy v ložnici v kuchyni.
Tady ten držák na deštníky z trolí nohy se mi vždycky strašně líbil. Zajímavé, že na takovýhle detail nezapomněli ani tady, ani v pětce. No taková blbost přitom, a to tady je. Ale že by ta hra byla dodělaná, to ne. A tady je, tak ani ho nemusíme hledat moc teda. Dobrý den, pane. Regulus owned a locket, didn't he? Where is it? Creature doesn't know. But did you see it? Creature does not talk to mudbloods. Creature does not betray his master, Regulus Black. I'm your master now, creature. What did Regulus tell you to do with the locket? Destroy it. It was his last order to Creature, but no matter how Creature tried, he could not. Creature betrayed his master. Creature could not destroy the locket. And what happened to it? What happened? It's no use, Harry. He's used to being shouted at. He'll have to think of something else. Aha, takže já musím zmáčknout Ačko na to, abych mu dal ten náhrdelník a bude další cutscena, ne? Výborně. Here, creature. I want you to have this. We want to finish what Master Regulus started. We want to destroy the real locket. Mundungus! Mundungus Fletcher. He took the locket. Creature, I want you to find him. Please, find Mundungus. Tak jdeme teda za naším dalším kolem. Víme, co se stalo s dalším Vitealem, což je velmi dobrá zpráva samozřejmě. A... Já tudy, já jsem... Nechtěl jsem se zase tady strachovat, že to budu hodinu hledat. A co pak na nás vyletí teď, bubák? No pan Moskomor, ještě že máme patrona. No, funguje to, mě zajímalo, kde by se tu takhle vzal. Jako, co to po mně chce? Ty dělám přesně to, co mám dělat. Počkej, tak znova. Takhle je Protego. A když to jenom zmáčknu... Jo takhle, já musím dvakrát, aha. Jo takhle. Já jsem to, buď jsem to špatně přečetl, anebo jsem... Tap then hold, aha. Jo takhle. Počkej. Aha, dobrý. Tak to bylo teda hodně rychlé. Hodně zvláštní. Máme prohledat teda nějaké... Tak crashing, tedy nějaké zvuky něčeho, že se rozbíjí. Ale kde je? Dole? V kuchni? Ano. Že už by tady byl kolega Mundungus? Je to tak? Aha, dobrý den. Že any suggestions? Petrificus Totalus. Jo, já ho mám trefit spelem, jo. Petrificus Totalus. Jo, Stupefy, ne Petrificus Totalus. A proč Stupefy? Proč ne Petrificus Totalus? To asi, dobře, tak funguje na něj jenom tohle. You took a locket from here. Where is it? Why? Is it valuable? You've still got it? No. He's worried he should have got more money for it.
This Ministry hag made me sell it. Practically stole it, she did. Umbridge, I think her name was. Umbridge? Yeah. And now I've told you what you want. You can leave me out of this. Umbridge is big at the Ministry again. Hardly leaves the place. Then we'll have to find a way in. That locket is the only Horcrux we know about. We have to get it. Tak, máme si promluvit s Hermionou, aby nám... Já tomu věřím, Hermionko, že na ministerstvo jako to není úplně ideální tam chodit. Reconnaissance trips. OK, tak a tohle je to, co na téhle hře je asi to úplně jako v uvozovkách nejhorší, že musíte jakoby prozkoumávat nějaká místa a pomáhat tam prostě mudlovským šmejdům a tak, no. Dark Caves, prostě proč byste chodili do nějaké jeskyně, prostě kam byste, proč, jako chápu třeba to, že by, nebo ono v knize bylo to, že chodili na místa, tedy konkrétně jako na ministerstvo zjišťovat nějaké informace, aby prostě měli přehled o tom, jak to funguje, aby se tam nestratili třeba, nebo prostě aby věděli, jak funguje tam režim a tak dále, aby prostě měli šanci tam bez problémů proniknout. Ale rozhodně sakra nešli někde tady do atomové elektrárny, jako proč? Jako proč? Prostě. No, my tam ale každopádně půjdeme. Budu nadměrně využívat tady této schopnosti, protože vím, že jsem se v té hře strašně ztrácel, když jsem ji hrál, protože to vypadá všude stejně. A vlastně celá tahle pasáž bude jenom o tom, že já budu chodit a bojovat. A věřte mi, že to není úplně krátké, jo? Na to, že vlastně jako nic neděláte. Musíte prostě osvobodit tady ty chudáky mudly, které oni tu drží. Nevím teda, proč zrovna je to váš úkol. Ne, že by to nebylo ušlechtilé a já rád pomůžu. Tady paní, která byla u nás na svatbě, ne? To je ona! To je ona! Vypadala úplně stejně, jak ta, co tam byla v tom zeleném habitu na začátku v prvním partu. OK. Myslím, že v druhém díle pak přibude jedna možnost, a to přemísťování. A tam to je jako nečekaně, to dokáže jako zlepšit ten gameplay, no. Myslím, že v jedničce to tady ještě nebude, no. Musím si doxisit. Nevím, co to teda je, ale děkuji vám za to. Tak a teď to máme střihnout tady dovnitř do budovy. A jdeme nalézt dalšího pana chudáka mudlovského, kterému bychom mohli pomoci. Jo, tam je dole. Takže já to seběhnu dolů a teď budu řešit, co udělám se svými nepřáteli. Oni by neměli být nějak zase extrémně silní, takže by to snad... O, počkej, aha, tak to jsem trošku podcenil. Dobře, tak budu trošku opatrnější. Myslel jsem si, že na tu lehkou obtížnost nebudu takhle rychle dostávat, ale evidentně to zas až tak růžové se mnou nebude, tak to zkusíme trošku ostřelovat tady ze zhora, trošku se k tomu hýbat a já myslím, že to bude docela stačit. Tak druhý, třetí a čtvrtý kolega a můžeme jít pomoct panu Mudlíkovi, že jo? Tady jsou dva, nebo vidím jenom jednoho? Akorát jak jsem to obcházel, tak jsem si myslel, že jsou dva, to je možné. Au. My zachráníme pána. A zabijeme druhého pána. Teda nevím, jestli zabijeme, ale minimálně odplachtí pryč. Protože já ho tady nechci. Našel jsem Felix Felicis, který teda nevím, co dělal, ale něco asi jo. Já to střihnu tady ven, kudy mám jít. Tak evidentně asi nemusím odpravit úplně všechny. Asi je to i zbytečné se tady zdržovat. Zkusíme to proběhnout, co? Jestli to jde? Tady pomocí toho světýlka, jestli když jenom prostě půjdu. Povraždím tu pasáž, která bude nutná. Ono to vypadá, jak jsem prostě zabral a šel rychle, že je to trošku zmátlo. Šup. Počkej, co je? Tak je docela nepříjemné to, jak se vám pořád opakují ty postavy.
Teda tím myslím ty nepřátelé, že jsou prostě pořád stejní. Jo, my jdeme fakt do těch, tyjo, chtěl jsem říct do věže, ale... A to není teda věž, ale jsou tady páni Moskomoři. Počkej, mě to... Dobrý. A já si nejsem jistý, jestli jim něco dělám, tyjo. Každopádně jsem kolem nich proběhl. A paní jsme trošku pomohli. Já nevím, jestli si jich jde totiž úplně zbavit, nebo jestli je prostě jenom můžete takhle odehnat. Takže se tady nechci úplně zbytečně zdržovat a rád bych šel... O dům dál. Jo, jde to tudy. Ovšem máme tady nepřátel. Naštěstí kouzla mají teda evidentně schopnost procházet ploty, takže můžu i takhle se zbavit svých soků a nepřátel. Že ano, pane, že ano. Neobíhejte mě, prosím. Běžte si tam hrát za pány Moskomory. Oni za, to se divím, že co vím, tak Moskomorové nebyli úplně vybíraví, jestli si kamož nebo ne, že po něm nešli. Ale tohle, jak tady ty postavy zvláštně pobíhají, tyjo. Moskomoři ještě navíc poměrou, počkej, já to budu muset střihnout znova tudy. Mohl tady být aspoň třeba jeden efekt navíc, že by třeba zamrzal ten, ta voda tady, ale když jsou tu ti Moskomoři, ale to bych chtěl asi moc. No, už jsme zachránili všech pět mudláků, takže jsme úspěšní a můžeme jít teda do The Ruins. The forest has become home to Muggleborns trying to escape prosecution, protect these innocent witches and wizards from the snatchers. Takže tady to vypadá, že musíme ochránit další, jakoby, jak to říci, čaroděje z mudlovských rodin, Muggleborns. Doufám, že to říkám dobře. A nevím, jak to tu teda je, jestli tady budeme chránit, ale myslím si, že opět budeme dělat to samé, že je budeme zachraňovat teda. No jistě, už tady hnedka za rožkem máme jedno, který se nám tom pokusí zabránit. Ale tak vidím, že asi se nemusím tady úplně snažit jako se držet toho, abych všechny porazil, protože když to budu rushovat, tak to bude v pohodě. Já mám pocit, že oni tady sice nějakým způsobem levelují jako vaši sílu kouzel, ale dost pochybuju, že to má nějakou reálnou metriku, která fakt se jako projeví na té hře, takže... Si myslím, že to můžu úplně v klidu rašovat. Navíc ani ty úplně ty nejpříběhovější části nejsou zas až tak extrémně dobré, že jo? Nebo zatím, co jsme viděli. Neříkám, že všechny. Třeba zase jako aspoň ten průzkum toho číslo 12 na Grimoldově náměstí bylo trochu zajímavé. Aha, tak tady asi máme komu pomoci, to vypadá. Takže to Anter, že se tady asi budeme bránit. Takže to bude takový drobný survival. Asi evidentně, že tady máme kamoše. Takže jsem to dobře pochopil asi teda. Jo, prostě se máme bránit. Neukazuje nám to nic, žádný další úkol nám to tady nedává, takže... Musíme, joj, teď jsem dostal teda pěkně na budku. Já zkusím i třeba Petrificus Totalus. Jo, aha, to už jsem vyčaroval, aha. Co mám ještě za kouzla teda? Impedimenta, Stupefy, Petrificus Totalus a to je všechno. Stupefy tohle, Petrificus Totalus to vím jako a Impedimenta, jo, to je to červené. To je to, co funguje úplně stejně jak Stupefy. Jo, on nám se objevil dozad, jo?
Jsem zvědavý, kolik jich tady musíme zlikvidovat. Ježíš, já, že už se něco děje a oni se jenom tady naspawnovali přímo ke mně. Takže co se děje, když tady přeze mě přeletěl ten kouř. New spell unlocked. Jak jsem si to zasloužil? Confundo. Tak to vyzkoušíme. Aha! Jo, to je sniper. Počkej, to jako teď budeme sniper elite? Jo, to je sniper elite. Jestli znáte tu hru, tak tam byla tímto stylem udělané to, když jste vystřelili prostě ze sniperky a ukazovalo vám to, koho jste kde zastřelili a kam jste ho trefili a jak mu to moc nandala ta kůlka. Tady je to na kouzlo. Počkej, oni jako unesli jednoho z těch. Nebo co se to jako stalo? Mám to tak chápat? Že jsem jednoho z nich neochránil? Aha, jo, ale stejně jsme to zvládli dobře. No, tak jdeme ještě teda do Dark Caves. Což je teda mise, která je už úplně mimo, podle mě, pokud si pamatuju, tak tady budete chodit prostě jeskyní a v ní bude drak. Prostě proč? Dragon's Cave, Escape from Dragon's Cave. Jako Harry mu to asi evidentně nestačilo před těma pár lety jako s tím drakem. Já nevím teďka, kudy mám jít a jak, takže musím asi dávat pozor. Dobře jsem si stoupl evidentně. Takže aspoň něco jsem udělal automaticky dobře. Jo, tak tohle jsem přežil, nevím teda, čím jsem si to zasloužil, ale evidentně mě drak opět netrefil. Honem sem. Sakra, kam mám jít? Kam mám jít, sakra? Tady není žádná cesta. Počkej. Já se musím vyrat podle návodu, jinak to asi moc dobře fungovat nebude. Protože jinak se zase nechám upálit a to se mi nelíbí. To draka vůbec nezajímá, když na něho čaruju, takže... Aspoň z tohohle hlediska můžu být v klidu. A asi bych měl jít velmi obezřetně a opatrně, takže vždycky půjdeme za jeden sloupek. Jo, tudy, aha. To si to vůbec nevšiml. Tak, ona si přeletí za náma samozřejmě, že? Nebo mezi tím ještě tady má posily, jako drak ještě má kamoše smrti, jedy tady nebo ne? Tady to taky vidím na skrývání za šutrákama asi, co? Ale přežil jsem. Takže honem sem. Pohoda, to funguje, dobře. OK. Dobře, byl jsem od toho daleko blíž než předtím, když mě to zasáhlo, ale jo, OK, proč ne? Jako tady je i nějaký Exploding Potion, Garrotinger, to jsem vůbec nevyužil ještě tady ani jednu z těch věcí, tak jsem zvědavý, jestli to využiju někde ještě. Protože pravděpodobně na to zapomenu, že to tady vůbec je. No aha, takže drak má přeci jenom nějaké teda kamarády. Ježiši, to jsem asi nechtěl teď vyplýtvat, ale nevadí. Jo, počkej. Ale běž, prosím tě. Ještě nějací kamarádi, nebo už zase drak? Zase drak, no jistě. Tady bych měl dávat pozor, protože já mám takový pocit, že jsem ještě neviděl save point, takže bych se tady nerad někde jako zbytečně zavraždil a pak jako... Pak brečel. Tyjo, nebezpečné je to tady teda extrémně. Bude něco, nebo? Tak až teď?
No, už jsem se málem rozběhl, protože mu to nějak dlouho trvalo tomu drakovi. Uf, ještě, že jsem to neudělal. Dobrý, tak tohle jsme přežili, takže jsme si tak nějak zopakovali jako... já nevím, kolikátý úkol, tady nějaká daily profit, že tady, to tady můžete sbírat, jo, ale tak jako to se mi fakt nechce ještě hledat tady tyhle ty věcičky. Že navíc je to úplně k ničemu, pokud si to přepamatuju v té hře. A blbé je, že vlastně tu hru musíte vlastně stejně procházet najednou, abyste to mohli vyhledat ty věci, protože tady prostě není level select, nebo jakože možnost přehrát level, musíte prostě hrát celou hru znova. Což je asi ten nejstupidnější způsob, který ve hrách je. To jsem vždycky nesnášel, když jste se prostě nemohli vrátit jenom do určité kapitoly. Byť špatné hry. Tak. Docela napínavá hudba, musím říct. Ten jak se tam vykráčil prostě, jak kdyby šel na dovolenou někam. A už jsme venku. Je to všechno? Nebo ještě? A je to všechno. Stačilo se dostat z jeskyně. Tak jelikož jsme zvládli tady tyto mise, tak evidentně se naše hlavní Golden Trio pokusí proniknout na ministerstvo kouzel, ale to my zkusíme až v příštím díle, takže já doufám, že se vám i tady tento part Harryho Pottera a relikví smrti líbil. Kudano, tak tady určitě dejte like a odběr, abyste mohli vidět další díly Let's Play. A já už se teď s vámi loučím a doufám, že se uvidíme u dalšího dílu Let's Play z Harryho Pottera, anebo u nějakého jiného videa, jako je Potterova hodinka, Magická sedmička, nebo prostě cokoliv dalšího se na tomto kanále vydává.